Když ten cover page máš v ruce a začneš s tím jako pracovat, tak zjistíš, že už jako moc jednodušší to být nemůže. Přechodu na platformu CoverPage nelitujeme, jsme spokojeni s tím, jak to funguje, jsme spokojeni s tím, že čtenáři se nestěžují, že to přijali velmi dobře a čtou to na všech zařízeních. I s přístupem CoverPage a s tím, jak reagují velmi rychle, že to jsme pro ně opravdu i partneři. Díky našemu plánu jsme se dostali v CoverPage na takzvané unlimited zákazníka, což znamená, že za férový paušál můžeme digitalizovat časopisy bez jakýchkoliv omezení. CoverPage je pro mě symbolem chytrého řešení distribuce digitálních časopisů.